velikánský respekt, že jste vydrželi 2,5 hodiny v tomhle strašném vedru a ještě další 2 hodiny předtím. Jste neskuteční. Bavili jste se? Bavili jste se? Kdo byste chtěl? Naše mikiny, čepice, hrnce, palice, poklice. Co ještě máme? Letnice, taky máme otvíráky, taky máme zavíráky, neotvíráky. Co si budete psát? Všecko máme, ceny jsou více než výhodné. Kdybyste chtěl něco od nás za vašimi zády, Jirče na mě mává. Děkujeme Jeremy, děkujeme Hematom a hlavně děkujeme vám. Povolán jsem, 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 povolán js